teď si to dokončí, teď si to dotáhne dopředu. Ale... Čekáme na levej prout, podařilo se. Tady si myslím, že bude výborný čas. A Dobravice má úspěšně sestříknuto. No a borci z Lošti právě vyběhli na základnu. Vidíte, ten stín je trochu takový volný, ale já si myslím, že se jim to podaří. Takže bude normální odstavu, dokud se kusí cíli na soutěž a chcou dokončit. Tak je pojďte podpořit. A borci ze zvolení stavěry. Je malinkatej problém na levém proudě. Problém na pravém proudu, tam byl problém na rozdělení. A borci z Loučky mají odstartováno, trošičku problém na Košicku. Tady dneska máme problém, ale snad se to podaří. Takže no a děvčata ze Sivady mají vyběhnuté. Základ na ročinu je úplně skvělé. Voda. Košíček excelentní. Voda v mašině. No to je úžasné. Pozor.
se tam je odborníků zábavná. Počkej. Chodci s balinama jim jdu to. Chodíčka tam je, takže to počkáme. Uvidím, jaká bude teď signalizace, protože to bude trochu problém teď je. Zrovna na rozhodovači není moc vidět. A uvidíme, já jsem si tam kluci budou mávat jako život. A borci spadli na pravé hnělí.